na moři i na souši. Třeskutý mráz snáší, když hovíme si v bezpečí a v teple. Odplatou za to je mu naše láska a nižná krása a milá poslušnost. Pakatel pouhý za tak velký dluh. Čím poddaný je krále povinen, tím je zas žena svému manželu. Žebrat o mír, co panovačně prosazují svou, když mají sloužit, milovat a mlčet. Bylo to poslední, co Asvala řekla. Jak jej rozum musel zahrnout v ohně a vystřelil jako první. Přitom u nás v Grozném jsou skoro všichni okna rozbitý. Aslan se zatvářil proměnile, jako by chtěl říct, to mě mrzí. Tak málo okén a tak hloupě to zví. Ale to nikam nevede. Můžu mluvit o štěstí, že se mě ani nedotkli. Viděla jsem hodně mrtvých lidí, ale když tam ležel Aslan, to byl pro mě konec. Byla jsem jako štvaná zvěř. Bylo to zvíře. Nádherný zvíře. Jeden z těch bejčků, kteří jsou náramně pyšní na to, že se narodili jako samci a nesou tu svoji privilej jako královskou korunu. Jeden z těch ulejváků, kteří berou život jako jedinečnou příležitost k zahálce. Já od rána do večera v krámě a on den co den světil modrý poň.